Jako já to nikdy nemám pravidelně, jo. Jenom si nedovedu vzpomenout, když jsem to měla naposled. Jako, kdybych byla, že jo, to by prostě Paul musel... Ty krávo, mý srdce, je to negativní. Já jsem to věděla, že jo, ale tak víte, podávám to Joe, ta si to překontroluje, pak ještě jednou. Je to pozitivní, říká. Houby, křížek, znamená ne. Trochu to povotočí a říká plus. Znamená pozitivní.